Ahoj všichni, já jsem Rozali, vítejte u dalšího videa ze hry Clash Royale. Dneska máme ve hře novou challenge, máme tam novou kartu, kterou můžeme získat v té challenge. Ta challenge je na 12 vinu, takže doufám, že se dostanu aspoň do půlky, mně to moc nejde. Každopádně tu kartu pořádně otestujeme, zjistíme, jak se s ní hraje, podíváme se na to pořádně zblízka, jdeme na to. Ještě než se vrhneme na tu challenge a pořádně tu kartu otestujeme, tak se podíváme tady do newsu. Máme tady nějaký první informace, obrázky a videa o této nové kartě. Karta se jmenuje The Rascals, takže já tomu budu zatím asi říkat Raskalky. Uvidím, jak tomu budou říkat ostatní čeští youtubeři, ještě jsem se na žádný nedívala. Z těch nových videí, které tady jsou, tak vidím, že ta nová karta se skládá ze tří jednotek a je tady vlastně takovej novej giant a jsou tu dvě holky, který útočí žvíkačkama. Tady je vidět prak a vystřeluje prostě žvíkačky. Mně to přijde strašně vtipný a hlavně se mi to do té hry vůbec nehodí. Doteďka tam byly relativně normální karty ve hře a teďka budou prostě holky útočit žvíkačkama. No WTF, co to je? Tam v tom videu bylo vidět, jak útočili na Peku prostě žvíkačkou. Žvíkačka se Pece nalepila na obličej a úplně to tu Peku odrovnalo. To je úplná blbost. Je to zajímavý nápad, nic podobného vlastně ve hře ještě nemáme, že zároveň dáme tanka a dvě damage. Jdu to zkusit v té challenge, uvidím, jak se mi s tím bude hrát, jsem na to sama zvědavá. Tak, tady je ta challenge, Rascals Draft Challenge, můžeme jako hlavní kartu získat ty raskalky. Pak tady máme 3000 epiky, 10 000 a za 12 vinů teda ta nová karta, 200 raskalek, když to tak řeknu, The Rascals. Jsem zvědavá, kam se dostanu, budu ráda, když se dostanu aspoň do té půlky, mě ty challenge nejdou. Jdeme dát rovnou ten první battle. Tak jo, mám tady první battle, vybrala jsem si raskalky, mám tady princeznu a golema, ještě je tu poison a mám tu i gianta. Takže já začnu zezadu princeznou a jsem zvědavá, jak se mi s tou novou kartou bude hrát, opravdu jsem na to zvědavá. Dávám tam Gianta, princeznu mi zničil a měla bych teďka zkusím tu novou kartu doleva, jak si schválně s tím poradí. Takže já myslím, že docela dobrý. Přežil mi i ten tank a jedna ta holčina a vpravo mám taky hezký útok tím Giantem. Tak já myslím, že úplně v pohodě, jako toto teďka bylo hezký, že vlastně úplně exíka jsem odrovnala, zabila jsem i toho Magic Archera a ještě mi vlastně v pohodě přežili, tak to bylo dobrý, to se mi líbilo. To bylo fajn a už jsem mu na věžích ubrala docela dost a on se ke mně nedostal, takže pohoda, mám plný elixír, takže já dávám zezadu Evize. Pak tam asi šoupnu golema, uvidím, co bude hrát. Jo, takže on hraje tady toho Royal Gianta, takže já bráním, dám dopředu Gianta svýho. Tak a já myslím, že úplně v pohodě. Drak se resetoval, útočil na Gianta, takže úplně v pohodě. Já myslím, že má věž dole, no, pohodička. Takže dala jsem tam zase tu novou kartu a holky už útočí. Takže Magic Archer je dole a jako mně se to zatím líbí, ta nová karta. Prostě tam jde ten tank dopředu, holky tam začnou útočit těma žvíkačkama a ničí mu prostě poslední věž. Tak jako první battle dobrý, zatím z toho mám dobrý pocit, jako zatím ta karta je zajímavá, v tomto battle se mi s ní hrálo dobře. Tak jo, zatím 1-0, dávám rovnou další battle, na nic nečekám. Tak i tady v tom druhém betlu mám, vybrala jsem si ty raskalky, takže já bráním. Mám tady Vičku, Royal Ghosta, Minion Hordu, takže uvidím, jde mě dopředu Royal Ghost, mám tady i banditku, takže záleží, co bude mít protivník za karty, takže já se zase budu spíš snažit bránit, abych věděla, co hraje. Dávám si dozadu Vičku na obranu a teďka zkusím zase tu novou kartu. Jo, přežili mi obě dvě raskalky, mám tam Víčku a mám tam teďka tanka, sice má jenom půlku HP, ale já si myslím, že to stačí. A jde mě prostě zase hezký útok na věž a věž jde strašně rychle dolů, dívejte, úplně dolů jde. No a super, a úplně bez námahy, vpravo mám ještě Royal Ghosta
A vypadá to, že soupeř to vzdal. Asi to vzdal. Už má mrtvou i hlavní věž. Nevzdal, ještě se tam hodil exíka. Ale já myslím, že už tady to mám vyhraný, takže v pohodě. Takže jako z té karty zatím mám dobrý pocit. Líbí se mně ta myšlenka, že tam je prostě ten tank a v podstatě bych to přirovnala, jak kdybych tam dala knighta a dvě archerky za něj vlastně takhle za ráz, aspoň mi to tak přijde. Takže zase dávám tu novou kartu pěkně do útoku, ví, že prostě útočí do toho tanka a holčiny dělají damage. Sice je blbý, že tam střílejí prostě žvíkačky, že jo, ale mohli střílet něco jiného, něco efektivnějšího, ale žvíkačky, ale tak co. Takže jo, zatím nová karta funguje, zatím v pohodě, zatím 2-0, zatím easy, takže jsem zvědavá, kam se dostanu, za těch 12 vinů bych se nezlobila, první tisícovku jsem dostala a dávám teda další battle. Tak, mám tady další battle, opět jsem si vybrala tu novou kartu, k tomu tady mám svého oblíbeného minera, takže doufám, že se mi s tím bude hrát dobře. Je tu Lok, ten mám taky ráda, vidím, že tady mám Giant Skeletona, ten je taky v pohodě. Takže si myslím, že bych mohla mít dobrý deck, uvidíme, jak to půjde. Takže já začnu tady tím goblinem a uvidím, co má teda ten soupeř. Budu bránit. Takže já si zase dám tu novou kartu, Raskalky semka. A v pohodě. V pohodě, prostě tank to ustál úplně krásně, holky to tam zničili, tu Valkýru, a já už tam mám i minera a došla jsem až k věži a princezna útočí na tanka a nedostřelí mi na ty raskalky, takže super. On se ke mně nedostal a má jenom 800 na věži, tak to je v pohodě. Takže já myslím, že to vyhraju. Poslal na mě Hoga, ten mi asi ubere docela dost, takže tam ještě Fire Spirit dám. A já myslím, že to bude dobrý. Bráním. Pozor, tak on má golema, jo. Takže já si dám takhle raskalky dozadu, uvidím, jak to bude fungovat na golema a teďka tam zničím tu princezničku. Hodím tam Lok a uvidíme, jak se poradilo s golemem tady. Já si myslím, že by to mohlo být dobrý, hodím tam ještě barbariány a golem bude prostě dole. Holky to teďka nepřežili, jak bouchl ten golem. Ale jako v pohodě, mám tam furt tanka, posílám tam draka, minera a už musím mít jako věž dole. Sice mi ubral docela dost na věži, ale tady to si myslím, že nepřežije. Ne, přežil, tak ještě znovu dozadu k tady toho skeletona a musím teda teďka bránit, protože tam běží i Hok a Valkýra. Jo, já myslím, že v pohodě. Tam zase ty raskalky takhle. Jo, pozor, on si dal takhle doprava a jedna raskalka, to se dá i takhle splitnout, se koukám pěkně, mě útočí doprava na toho golema a doleva jde taky jedna, tak to je taky dobrý, to se mi líbí, to je taky zajímavá taktika. A už má jednu věž dole, takže v pohodě a teďka už to jenom ubránit, aby na mě neposlal, no vidíte, Hoga, takže já bráním toho Hoga 5 sekund do konce a dobrý, nedostal se ke mně a win, super. Tak mám radost, další win. Nakonec jsem teda v challenge skončila takhle, mám 5 winů a 3 prohry, ze začátku mi to šlo pěkně, ale pak jsem ty raskalky do deku nedostávala, takže jsem moc nevěděla, jak je vlastně mám bránit a většinou ti protivníci, co ty raskalky měli, tak mě porazili, takže už jsem teda 3x prohrála, takže můj odhad byl správný. Dostala jsem se téměř do půlky, ještě jeden win do těch 6 mě chyběl, takže škoda. Jako říkám, ty challenge mě moc prostě nejdou, nevím, jestli tam jsem prostě nervózní a hraju hůř, protože vím, že o něco jde, tak to prostě koním. Do komentářů mi napište, jak se vám tady v té challenge dařilo, jestli jste dali těch 12 vinů, určitě jo, protože hodně mi tam často píšete, že ty challenge jsou easy a dáváte prostě plný počet vinů, nechápu, jak to děláte, jste prostě dobří, takže jestli jste dali těch 12 vinů, máte už ty raskalky v deku, hrajete v ranku a jak se vám s tími hraje, to by mě strašně zajímalo, co si o té kartě prostě myslíte, dejte mi vědět, dejte mi váš feedback. Jdeme si otevřít čestu tady za těch 5 vinů. Vůbec bych se nezlobila, kdyby mě tam padla legenda. Takže 2500, to se hodí. Betty, Mortar, Furnace, Skeleton Army a to je vlastně všechno.
Takže toto byl můj challenge. Další challenge za 100 diamantů si kupovat nebudu. Stejně ta karta bude padat, já nevím, jestli za 14 dní nebo za jak dlouho. Takže já to těch 14 dní bez ní vydržím. Zatímco jsem si mohla vyzkoušet tu novou kartu, tak můžu říct, že se mi docela líbí. Líbí se mi ten nápad, že si tam dám toho tanka a mám tam rovnou ty dvě DPSka. Ještě nevím, jak to zakomponuju do svého Pekka Miner decku, ale nějak to určitě vymyslím a určitě bych si to v tom ranku chtěla zahrát. Takže mi určitě dejte vědět, jak se vám to líbí, jestli budete hrát v ranku a jestli jste dali těch 12 vinů. Ještě než se s vámi rozloučím, tak vám připomenu svůj Instagram, jsem tam Rosalie Gaming, jak jinak po případě v popisku videa máte i odkaz. Pokud mě chcete špírovat, určitě na můj Instagram mrkněte. Každý den dávám fotky a videa ze svého soukromého života. Všechno info, co zrovna točím a co vyjde druhý den, tam taky dávám. Takže je tam pořád na co koukat. Já už se opravdu nebudu vykecávat, tady se s vámi rozloučím. Pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr, sdílejte mě mezi své kamarády, mějte se krásně, hrajte Clash Royale a uvidíme se zase příště. Ahoj!